Je to rebel. Při zatýkání. Tři vojáky těžce zranil. Dva zhmoždil. A jednoho zesměšnil. Nic jsem neukrad. Zeptejte se babičky, komu patří ty šperky. Proč tady vlastně není? Protože si ji odnesl čert. Na vlastní oči jsem to viděla. Sám vidíte jasnosti, jaká je to rodina. Peklo se nikdy nemýlí. To je důkaz. Navrhuji zavřít ho na doživotí. Na doživotí? To jako do konce života? Ano, jeho jasnosti, navrhuji ho zavřít na doživotí do konce života. A ztrátu majetku. Spravedlnost je spravedlnost. A to řeknu tatínkovi a ten vám vyhlásí válku. Vyhlásí válku! Tatínek vám vyhlásí válku. Odneste ho pryč. Kdo volá? Co? Ne, neprší tady. Co? Jak zkoušáš? Co zkoušáš? Co? No to zkoušáš, jestli to funguje. To jsi blbý nebo co? Já mám jednání. A běž do řídí, ty hňupe. No to si nezvykaj. Pravej přední bliká. Pravej zadní bliká. Levej přední bliká. Levej zadní bliká. Světlo svítí. Jo, akorát. Počkej, tati, pojď se podívat. Stěrače stírají. Ostříkovače stříkají. Erno? Ty stěrače a ostříkovače, to nemusíte hlásit, to přece vidím. Klaxon troubí. Jmenuji se Igor Hnízdo. Na tuto školu dávají učitele za trest. Do vašeho rajonu, jak mi bylo řečeno, se před válkou odvažovali policisté pouze na koních. A vždy vedou. Já si tuto nechvalně známou školu naopak vyprl. Protože jsem si zvykl hlásit se dobrovolně do první linie. Nebál jsem se fašistů, nevím, proč bych si neměl poradit s vámi. Jdeš pozdě, Rosenheim. Víš o tom? O 4,5 minuty. Tělesné tresty jsou na našich školách nepřípustné. Až na jednu výjimku. A tou je tato třída. Třída, která přivede svou učitelku do blázince, se naopak být musí. A je na to výnos ministerstva školství. Jestli vás to zajímá, je to výnos číslo 284/C/1945. Jak si vařila tento knedlík? To je typický alibismus. No. Tolik hrůzy, co je v těchto deskách, nebylo ani ve smolných knihách středověku. Jediný Mazánek a Chalupová jako obvykle nesklamali. Mazánek. Na tělocvik máte samé výborné. A nyní ukázka, jak hluboko může poklesnout ti septimán. Kulíku propadáte skoro ze všech předmětů. Výjima mravu a tělocviku. Hrůza, vy, čutálisto. Vezměte si příklad tamhle z Chalupové. Chalupová opět s vyznamenáním. Tak jen tak vydržte. Tady máte příklad, jak důležité je ve škole dávat pozor. Nechtěla byste za 100 korun drobný? Prosím vás, co já s tím budu dělat? To se hodí, ne? Každou chvíli chce někdo drobný. To je pravda. Jeden mi sem chodí každý den. Jo, a co chce? To já nevím, co chce, ale říká, že za 10 korun drobný. Kdo ví, co má za lubem?
To on, jestli třeba... Jestli se mu třeba nelíbíte. Myslíte? A že nic neřekne? Třeba je... Třeba se vás... Plachej.